Příspěvek 38 a dál ze dne 6.12.2017. Já jsem se zase rozhodl vrátit alespoň k příspěvkům o veganství a velkochovům, protože některé příspěvky o zahradničení mě samotnému přijdou trošku nudné, jenom popisuju pár věcí, tak abych to trošku obohatil, tak začneme, nebo zase začnu dělat tyhle ty jakoby trošku, řekněme, pro někoho nemoc přijatelný téma, takže by to mohlo trošku rozvířit vody nudy. Takže jsem napsal: v zamyšlení trocha veganské tématiky a možné řešení udržitelnosti konzumace masa. Narazil jsem v té době poslední dobou na nemoc inteligentní diskuze mezi vegany a, dejme tomu, masožravci, respektive příznivci masa. Tam se teda taky sám řadím, jo, byť spíš jako by jsem z velké části vegan nebo vegetarián. Jak jinak, jo? Opět to skončilo nad nadávkami a většinou bohužel ze strany veganů. Přitom by stačilo používat mozek. Masožravci, kteří jsou pod útokem veganů a argumentují většinou něco ve stylu: vy svým životním stylem zase zabijete rostliny a hledavce na poli, nejste o nic lepší. Ale stačí si to rozebrat, jo? Na krmení hospodářských zvířat se používají rostliny. Na jednu kalorii energie z masa je třeba někdy 8 až 10 kalorií rostlinné stravy. Čili jaký je výsledek? Masožravci zabijí až 10x více rostlin a hlodavců nebo srnek než vegané. Jejich názor je tedy, bohužel řekněme, pokrytecký. A pokrytecký názor má často nulovou hodnotu, že jo? Byť samozřejmě chápu, ani já se tomu někdy nevyhnu, protože používání mozku není samozřejmost a někdy to dá dost zabrat. Jaký je závěr? Stačí mi vlastně 10 vteřin na rozbití argumentu, neboť nelze brát vážně člověka, který argumentuje vlastně něčím, čemu ani sám nevěří. Také vlastně nelze v daném ohledu brát vážně člověka, který snad i věří tomu, že CNS živočichů neboli centrální nervová soustrava se vyrovná signální soustavě rostlin, tím myslím ohledně bolesti, jo? Jak se říká, někdy je lepší mlčet a nechat ostatní, aby si mysleli, že jsi blbec, než promluvit a dokázat jim, že se nemýlí, protože víra je nic nevědět. Já ale ovšem s radostí tohleto poučku rád porušuji, protože si myslím, že když je člověk blbej a snaží se pochopit svět, tak je lepší, když mu někdo řekne, že je idiot a řekne mu v čem, aby se mohl sám zlepšit, než aby mlčky se trval na své pravdě jenom proto, aby si náhodou o něm míru nemyslel, že je idiot. Jo. A co se týče té centrální nervové soustavy rostlin, vždycky rád říkám, že rostliny jsou spíš tak na úrovni počítačové sítě v autě. Auto, když narazí, tak také v fuzovkách cítí bolest, že jo? Potom spustí třeba airbagy. Ale těžko bych ho srovnával třeba s krávou. Podíváme se třeba ještě na další protiargumenty, jo? Oblíbené. Kde vezmete vitamíny a minerály, když ne z masa? Co také na to řečnickou otázku? Co to je ten minerál? Kde se bere v těle zvířat? Co je to vitamín? Co vytváří vitamín A, B, C, D nebo B12? Kde se bere v těle zvířat? Co vitamíny ničí? Pak tu jsou takové ty dodatky, že jo? Živočišné bílkoviny jsou nutné, z rostlinných nepřežijete, nebo všechno potřebné lze získat jen z červeného masa. Opět si můžeme položit otázky. Jaký je rozdíl mezi živočišnou a rostlinnou bílkovinou? Existuje vůbec nějaký podstatný? Co jsou to esenciální aminokyseliny? A proč jsou esenciální? Kolik jich člověk ke svému zdraví potřebuje? A proč? Dává kombinace dvou a více v úzovkách neúplných rostlinných zdrojů kyselin zdroje kompletní? Obsahuje maso zvířat z intenzivních velkochovů opravdu všechny potřebné látky? Obsahuje ve zdraví nezávadné formě? Odkud berou v úzovkách životně nezbytné živočišné bílkoviny tito nebylinožravci, jako je třeba gorila, slepice, netopír, plejtvák obrovský, pštros, potkan, kočka chovaná v bytě žijící z granulí, orangutan nebo panda, což je původně mimochodem masožravec. Mám tu odkaz na dva odkazy. První je CS Met Likr, jeho živočišné versus rostlinné bílkoviny, a EnergyVita.cz rostlinné bílkoviny nebo živočišné. Každý, kdo si dohledá potřebné informace, aby mohl na výše položené dané otázky odpovědět,
Už nebude potřebovat, abych mu já nebo nějaký vegan cokoliv vysvětloval a kecal mu do života. Pak můžeme vést plodnou diskuzi o řešení světové otázky nakrmení lidstva, jo? Pokud na dané otázky ale nedokáže odpovědět podloženými fakty, nemá zase žádný rozumný vegan potřebu se s takovým člověkem vůbec hádat, že jo? Je to vlastně zbytečné. Mimochodem i sám současný svět přiznává, že nebude schopen za současných podmínek a nastavení brzy nakrmit většinu planety, bez ohledu na to, zda budou lidé vegani nebo masožravci. A jak se říká, že jo, blbec je hod blbec a je jedno, zda je vegan nebo masožravec. Etické, morální, ekologické, lidské, přírodní, stabilní, optimální, efektivní, bla bla bla, shrnuto vlastně udržitelné, a to jak ekologicky, ekonomicky a i společensky, jo, pokud to prostě není udržitelné, je pak jedno, co to vlastně je. Nacismus, kapitalismus, otroctví, veganství. Pokud to není udržitelné, nemůže to být ani obhajitelné, ani nezbytné. Je to zbytečné, kontraproduktivní, nebezpečné a ztráta času. A to není o tom, že by třeba nutně veganství nebo kapitalismus byl sám o sobě neudržitelné. Jo? Jde prostě jenom o to, jak se v dnešní formě využívá. Mimochodem, existuje jedna univerzální odpověď proti veganům, na kterou nemohu říci ani slovo, protože jde o čistou pravdu a ta zní, jsem sobec a maso mi prostě chutná. A není na ní nic špatného, alespoň z pohledu argumentace. Je bez zbytečných okecávaček ohledně nějakých vědeckých důvodů okolo. Takový člověk je proti každému prakticky hned ve výhodě, protože se nemusí ani hájit. Připomíná to situaci, kdyby obézní tlustý člověk vešel do společnosti a představil se se slovy jsem tlusté prase a smrdím a teď mě zkuste nějak urazit. Je to parafráze na ten vtip, že jo? Pane doktore, nekouřím, nepiju alkohol ani kávu, maso nejím a nesexuju, zkuste mi něco zakázat. A nesnažím se to urazit ani jednu jmenovanou stranu, že jo? Proč bych se namáhal, že jo? Když se dokážete urazit sami, já nebudu na to plýtvat svou energii. Jaké je možné řešení? Mnozí jedlíci masa volali v diskuzích proti veganům o nějaké konkrétní řešení, ale ono už přeci dávno existuje a je běžně prodej, alespoň tehdy v USA, dneska už dokonce i v České republice. To, že není nebo nebyla chyba u nás, je chyba čí? No nás, že jo, protože není poptávka. Je tu odkaz na Revelist, že jo, Food Drink, Impossible Burger. V souvislosti s pokračujícími testy pěstování umělého masa nenapadá taková myšlenka, jak vlastně jíst maso a přitom opravdu nepotřebovat jakékoliv zvíře, i kdyby šlo jen o odběr trošky krve na prvotní nastartování reakce. Totiž, nevím, jak se tomu postaví legislativa, ale k čertu s ní, ale pokud je možné z kmenových buněk pacienta vypěstovat třeba náhradní orgán, nebude jistě problém vypěstovat, alespoň třeba v dohledné době, například z mých buněk třeba svalovou hmotu, kterou bych následně jedl. Je otázka, zda by takové maso bylo například pro tělo přijatelnější než třeba maso cizí, jo, kvůli stejnému DNA, respektive zda by jej vůbec tělo strávilo. Třeba autoimunita, nevím, byť zde jde vlastně o obyčejnou kyselinu v žaludku, jo, ne o bílé krvinky. Ale očividně, co mám dlouhodobě vysledováno, řádově tak 20 let, ať se vám to může zdát jakkoliv nechutné, nemá problémy s vlastní krví či nechty. Ano, každý máme své zlozvyky, ale očividně to žádný vliv na zdraví nemá. A ne, nejsem upír, že jo, jen nedplýtvám, když mě třeba teče krev z nosu. Toto by mohla být zajímavá otázka pro některé vegany, jo, kteří nejedí maso třeba jen z etických důvodů, jo, a neberou v potaz třeba potenciální zdravotní rizika. Kdyby se nabízela možnost být takzvaně autokanibalem. Navíc zcela vlastně udržitelným způsobem. Nehledě na fakt, že takto kontrolované vypěstované maso je vlastně ještě zdravější než maso z jakékoliv zvířete, i kdyby bylo z volného chovu. A v budoucnosti by s rozvojem domácí techniky přibyla například možnost si kromě třeba brambor vypěstovat třeba ještě svůj vlastní hamburger. Jo? Chápete, dneska máte třeba domácí pekárnu, jo, kam dáte mouku a suroviny a vyleze vám chleba. V budoucnu budete mít třeba nějakou malou menší laborku na stole, kam dáte třeba čas svých buněk nebo krev, že jo, a ono vám snou vypěstuje maso. Alespoň třeba já bych neměl nejspíš problémy s ní sám sebe, že jo, aniž bych musel ubližovat samozřejmě sobě nebo jiným. Pokud by cena takového masa byla třeba do 300 korun za kilo, pak by vlastně nebylo ani co řešit, že jo.
To by pak prakticky znamenalo téměř dokonalou soběstačnost a nezávislost na mašinérii, která se skládá z obrovského množství řetězců a je tedy náchylná na selhání. Je to rozhodně lepší než jíst kobylky, no ne? Mnozí lidé si navíc už dnes dovedou doma nejen vypěstovat drogy či vypálit alkohol, vyrobit elektřinu nebo získat pitnou vodu či teplo k vytápění domu, ale třeba také vyrobit biopalivo pro auto. Jak se zdá, vývoj alespoň částečně směřuje k velké decentralizaci, například třeba domácí 3D tisk versus nákupy od firem. Ostatně, že jo, když už můžeme z vlastní krve dělat léky, je tu odkaz na novinky.cz, na úrazy i artrozu pomáhá lék z vlastní krve. Pak je tu odkaz na 7. generace, konec masa. Cena z toho odkazu byla v tehdejší době asi 2000 Kč za kilo, což je mnohdy, ale pouze cena vlastně lepšího hovězího z volného chovu, že jo? Ono už i to maso z těch intenzivních velkochovů se nezdá, že by se už dal sehnat za stovku, že jo? A pokud jo, tak bych měl pochybit o jeho původu. Závěr článku je rovně zajímavý, jo? A ne skrze GMO nebo geneticky modifikované organismy uděláme vlastně maso z kytek. Ale zase proč ne, že jo? V opačném případě si příznivci pravého masa, pokud odmítnou laboratorně vypěstované maso, maso z proteinů rostlin nebo konzumaci hmyzu, musí položit otázku. Kolik korun nebo peněz budou ochotni zaplatit za kilo masa? Protože počet lidí stoupá, tím pádem vlastně i poptávka po jeho produkci. Přitom produkce již dnes narazila prakticky na svůj strop. Lépe řečeno, už v současné době je dlouhodobě neutržitelná. Plastminy a krmiva se získávají za cenu likvidace pralesů. A až dojdou, přitom paradox, pokud se podíváte třeba na Českou republiku, tak tu máme hromadu luk, kde by se mohly krávy pást. Jo, třeba u nás, jo, se pasou ovce prakticky všude, kde to jde. U obce Lípa nad Orlicí se pasou krávy prostě na loukách i v prosinci, jo. Takže ne, že to nejde, že by to bez velkochovu nešlo. Ono to jde, jo, jenom se prostě musí chtít. Navíc nezdá se totiž, že by byl nějaký trend zlevňování masa. Je tu odkaz na www.fines, komodity hovězí maso, pak idelní.cz, mléko, česká televize.cz, vepřové maso zdražilo a zvedá ceny uzenin až o 10%, novinky.cz média, top, a kruzi.cz, komodity vepřové maso, graf vývoje ceny. Omezit světovou populaci, aby zbylo víc slavného masa na vás, je myslím pouze vaše zbožné přání. A otázka pro nás ostatní, jo? Jak lásku jedlíků k masa k zvířatům zaplatíme vlastně my všichni škodami na životním prostředí, které se logicky kvůli globálnímu propojení planety dotknou i nás? Konzumace není o stylu, co dělám já, do toho vám nic není, když vás tím neobtěžují jako vy mě svými keci. Podobně jako kuřák nemůže říct si, hele, já kouřím cigaretu, ne vy, co sedíte vedle mě, tak mě neotravujte, protože vám do toho nic není. Ale to je zase o těch negativních externalitách, které by si měl každý platit sám za sebe, že jo? A my bychom to měli tvrdě vyžadovat. Ale myslím, že už nejsme primitivní barbaři, ale technologicky relativně vyspělá rádoby civilizace a místo nesmyslných zákazů a utahování opasků, což je pro kapitalismus nebo minimálně pro státní kapitalismus, ono i státní socialismus, vlastně poslední dobou docela běžné, že jo? Alespoň pokud jde o dolních 90%. A měli bychom spíš zvolat cestu, jak udržitelně zajistit potřeby i pro ty lidi, co maso vyžadují. A to v nejvyšší kvalitě, aniž by to mělo negativní následky na planetu, tedy vlastně i na každého z nás. A možné to skutečně je. Důvod, proč ještě stále řešíme nesmyslné věci typu neschopnost lidstva se samo nakrmit, je zkostnatěnost nejen ekonomiky, ale hlavně i jejich spotřebitelů. Stejně jako podniky často jedou na staré technologii, dokud se nerozsype, protože nákup nových efektivnějších strojů je drahý, tak i spotřebitelé budou sedět na vysychajícím prameni tak dlouho, dokud v něm ještě bude poslední kapka, byť by byla znečištěna. A pak se nelze divit, že nové efektivnější metody se prosazují velmi pomalu. A zatím pácháme dost možná nevratné škody na našem ekosystému, které jsou ale tím pádem zbytečné a dalo by se jim předejít, pokud by se nejmodernější postupy nasazovaly i hned bez ohledu na to, kolik by měly stát v korunách či dolarech. Zkuste se zamyslet, jo, kde leží skutečný problém. Kde je teď ten svatý král kapitalismu, konkurence, která má vyjet na pomoc lidem jako blaničtí rytíři a přinést všechny ty inovace a pokrok? Já vám povím kde. Sedí v tiskárně a vymýšlí letáky na slevy, protože o to nám blbým spotřebitelům asi jde především, jo. Problém udržitelnosti. Takový ten typický citát, jo.
Velkochovy byly, jsou a budou. No, jak napsal kdosi správně v diskuzi, nebudou. Protože pokud nevyřešíme ničení ekosystému, hat na planetě, nebude prostě lidstvo. A bez lidstva ani ty velkochovy, jak prosté. Dokonce i všemocné peníze a Bůh zmizí spolu s lidstvem, že jo? A velkochovy nebyly. Ještě před válkou první byste na ně narazili těžko. Je tu citát od uživatele Hirošiče, už na to čtu správně, tehdy to bylo před 2 roky, jo? Srdcem všem. Máme prostory, abychom udělali pole, kde bychom pěstovali rostlinnou stravu pro 7 miliard lidí. Když si u prověřeného chovatele začne postupně objednávat více a více lidí, tak logicky časem dojdeme zpět k velkochovu, protože bude nutno šetřit prostorem, antibiotika pak budou také nutnosti a jsme zase na začátku. Konec citace. No, ono totiž je rozdíl mezi velkochovem, kde máte narvaný krávy někde v kravině mezi zdma, a velkochovem, který chová krávy venku na pastvách, jo? Pokud vás to zajímá, mrkněte se třeba na dokument Tajný život krav, jo? Abyste se dozvěděli, že to fakticky je možné dělat i v zimě na sněhu a ledu. Uvědomme si ale hlavně konečně, že pěstování na polích, neboli vlastně ve 2D, čili vlastně, že pouze využíváte plochu a ne prostor, je navíc desítky tisíc let zastaralý a primitivní systém hospodaření. Mám tu odkaz na dvakrát YouTube. Že bychom neuměli postavit výčkové budovy s koupelnami v mramoru, které váží desítky a stovky tun plus ostatní vybavení. Mám tu odkaz na dům, zahrada, bydlení, nejdražší byt světa. Očividně umíme. Takže nejde to, jsou vlastně jen výmluvy. Protože pokud do mrakodrapu jsme schopni narovat tunový obložení, tak tam jsme schopni narovat i tunovou krávu. A jak by se to třeba dostávalo k lidem? No, existuje taková účastná novinka. Jezdí nahoru a dolů a říká se jí výtah. Doporučuji někdy vyzkoušet. To proto, pokud jste o ní ještě ani neslyšeli, jo? Prostě přesně tento typ dotazů je vlastně důvod, proč si lidé myslí, že to jinak, než se dělá doteď, nejde, jo? Nebo že bychom na to neměli energii? Opravdu ji nemáme, nebo s ní plýtváme na zbytečnosti? A slyšeli jste třeba už v geotermálních elektrárnách? Nebo myslíte si, že Země nemá dost vnitřního tepla jako udržitelný zdroj? Odkaz na českou Wikipedii geotermální energie? Co myslíte? Spotřebuje se víc energie, než budeme pěstovat tropické ovoce u nás ve sklenících uprostřed města, kdy jim budeme třeba svítit a topit, nebo tehdy, když to sklidíme nezdalé Africe, aby se s tou neschnilo, naložíme ho na kamiony, vlaky, pak lodě, pak zase vlaky, kamiony a teprve pak ho budeme mít doma. Že je to zatím primitivní? No, evoluce stále probíhá, že jo? Je tu odkaz na S2 Think Pits obrázek. Co je vlastně dneska sen, bude zítra realita. A pozítří možná už zastaralé. A jak správně kdo si nadhodil? Takže prostor pro pěstování rostlin pro 7 miliard lidí nemáme, ale pro 70 miliard zvířat ano. Nebo další citát. Proč, když člověk jedl maso před 2000 lety, já bych ho měl přestat jíst teď? No, já nevím. Třeba proto, že předtím nás byl možná 1 milion a teď téměř 8 miliard? Je tu třeba odkaz na 3BP Blogspot, zase obrázek Human Population Historical. To je vlastně argumentace typu v období dešťů jsem si napouštěl plný bazén každý den. Proč bych s tím měl přestat v období sucha, hm? A že voda nebude, tak ať se omezí někdo jiný. Že i v dnešní době platí, nebo by měl platit, že kdo žije na úkor jiného, bude potrestán? Zatím se tak postihují třeba zloději a vrahové. No, nechci se dožít doby, kdy až bude na planetě třeba 10 miliard lidí se současným myšlením, tak si třeba taková 1 miliarda z nich řekne: hele, západňáci si žijí na náš úkor, jdeme jim namlátit držky. A ono si můžete být jistý, že kdyby vypukla v úzovkách válka o vodu, tak to nebude o tom, že na to doplatí Afrika, protože až ta Afrika se vydá třeba k nám, tak i kdyby jsme my byli schopni potlačit armádou, tak ta armáda nebude dělat za hubičku, bude stát nějaký zdroj a peníze, který si my budeme muset utrhnout od huby, aby ta armáda vůbec něco pro nás dělala. A ostatně, že jo, nebude po nich házet kytičky, že jo, ta munice se taky musí někde vydábět. A zdroje máte furt jenom jedny, buď to je budete směřovat do vlastního blahobytu nebo do výroby munice. Víte, ona stále je to věc, kterou dost lidí dost bagatelizuje. Ono, i když budete mít
třeba na 100 vlkochovů jen jeden, kde se se zvířaty zachází špatně, a na 100 továren jen jednu, která má neekologický provoz, stále to nevypovídá nic pěkného o společnosti, která to nejen dovolí, je jí to jedno, ale ještě to se bude omlouvat. Severní Korea je také jen jeden ze stovek států, kde lidé žijí špatně, a podle informací si máme myslet, že jinde je ráj. Tak proč tím, nebo proč nad tím nemávneme rukou a neobhajujeme to jako přirozené nebo snad nutné? Když půjdete do společnosti v čistém drahém obleku a jednu botu vám pokálí pták, tak to taky nenecháte být, protože zbytek je přeci super čistý a úhledný, že jo? Ale ono to asi jako všechno bude spíš o nastavených podmínkách a využívání toho či onoho, že jo? Vemte si, že když vlastně já kritizuju třeba kapitalismus, tak nekritizuju přímo jakoby jeho základní mechanismy nebo algoritmy, jo? Ale kritizuju jeho využívání, jo? Podobně jako když řeknete, že se stroj rozbil a zabilo vás třeba, tak vlastně tím nekritizujete pojem stroj, ale kritizujete někoho, kdo ho vyrobil blbě, jo? Protože stroj je vlastně definice, která v ideálním případě funguje nekonečně dlouho naprosto geniálně, že jo? Takže to není o kritice nějakých pojmů, jo? Ale o vlastně jejich nasazení a využívání. Následně byla reakce od jednoho uživatele, 6.12. Moc se mi líbí tvoje zapálenost a díky ní jsem se dozvěděl spoustu nového a ještě dozvím, je tady spousta odkazů. Já sám jim živočišné produkty pravidelně a jako vykořisťovatel zvířat se necítím. Jenže to neznamená, že nesympatizuji s mnohými tvými argumenty. Neuvážené drancování zdrojů naší planety a další neblahé vlivy konzumu a kapitalismu na civilizaci musí přestat. Taky bychom se ale mohli hádat, co je a není přirozené. Byli jsme obdrženi inteligencí a schopností se efektivně učit a stavět na znalostech předků. Neustále se posláme dopředu. Města z železobetonu osvětlující noční oblohu a medvědí brolhy nemají na první pohled nic společného, ale každý se snaží, jak umí. Tím ovšem neobhajují výsadbu řepky, stavby velkoskladů a podobná zvěrstva mající nezměnou ekologickou stopu. Na závěr trochu oleje do ohně. Ohledně nárůstu populace. Kde přesně dochází k nekontrolovatelnému zvyšování populace? Nechci být zlý a vím, že to také není černobílé, ale proč mám já snížit svůj životní standard kvůli bezohlednému přemnožování jinde? Zrovna včera nám přišel domů dopis UNICEF se šekem, jak jsem ho dal do sběru. Nic neměním útočně, jsou to jen mé názory. Já jsem na to reagoval. No, to proto, že mi to zatím baví. Jakmile si najdu něco lepšího, možná polevím. Jako třeba s růstovými světly. Ale to neznamená, že bych se snad osobně vrátil ke starému životnímu stylu, jen o tom budu třeba méně psát. Osobně se také necítím třeba jako vykořisťovatel, proto mi třeba nedělá problém jíst vejce nebo mléko od kozy od sousedů. Jen jsem pro vyšší efektivitu a udržitelnost, nehledě na morální aspekty a etické zacházení. A pokud se něco dělá zbytečně špatně, nevidím smysl v tomto takhle dělat dál. Pokud jde o ta města, zase jde vlastně o to, jak to udělat udržitelně. Asi se shodneme, že třeba železobetonová monstra, která budou navržena tak, aby spotřebovala co nejméně energie a případně byla i zelená, tedy například budou přispívat k nižší teplotě ve městě, jsou něco jiného než plocha 20x20 km zabetonované plochy s vysokými monstry bez kousku zeleně a v létě spotřebou elektřiny na klimatizaci, že se zaplatí i Temelín. A že rozhodně není alternativa vrátit se do jeskyní. Posun dopředu je skutečně znát. Už dnes ekologická stránka bere při stavbě hodně v potaz. Pokud jde o růst populace, nazval bych to teď spíš neudržitelným růstem než nekontrolovatelným. Problém ale není v růstu populace, spíš v nevyužívání technologických možností, které se přímo nabízí. A ostatně, jo, to, že se někde lidi přemnožují, neznamená, že se my musíme omezovat, ale znamená to prostě nasadit si takovou efektivitu a technologii, abych já svůj život udržel na současným nebo lepším standardu a přitom nevyčerpával větší kvótu, jo, planety, než by mi hypoteticky při nějakým průměru mohla být přidělená. Jo. A navíc, jak se ukazuje, čím bohatší a vyspělejší nějaká kultura, tím spíš se méně přemnožuje. Jo. Vemte si, kolik dětí mají lidi v Africe a kolik dětí mají lidi třeba v USA nebo u nás v Evropě. Těžko totiž můžeme třeba navíc tvrdit, že vony do schudé země, jo, kde dochází v úzovkách přemnožení, tedy třeba Indie, zemědělská Čína nebo pak velká část Afriky, spotřebovávají tolik zdrojů, abychom si my museli snížit svůj standard.
Protože i náš standard je vlastně nesmyslně nízký právě proto, že bohatá část světa, kam patříme, se zdrojí plýtvá a ještě k tomu neefektivně vyrábí. Jo, vemte si, že i kdyby v Africe sice máte miliardu lidí, ale jo, pokud z každé z nich plásnu vyžije s 7 litrama vody na osobu a den, tak vám to vlastně dává denně, jdeme tomu, 2 biliony litrů vody. Když pak 500 milionů Evropanů jo, spotřebuje 50 litrů vody na osobu a den, na plásnu, jo, tak logicky, že nás je sice míň, nejsme přemnožený, ale přesto jakoby děláme na té planetě větší škody než ta miliarda Afričanů. Jo. Ono skutečně to není černobílé. Jo. Trvalý udržitelný rozvoy, včetně množení, vyžaduje totiž souhru více faktorů, a to je stabilita regionu, přístup ke kvalitnímu a bezplatnému školství, zajištění potřeb obyvatelstva a dobré vzory. A ruku na srdce, je naše západní společnost, která plýtvá a ukazuje zbytku světa na obdiv své přežírání, což z jejich pohledu bude tak vypadat téměř vždy, často vyvolává války nebo drancuje zdroje jako následování hodný vzor pro zbytek světa. Zajišťujeme jim podmínky, ve kterých mohou udržitelně fungovat? Já třeba nepovažuji přechod z masa z intenzivních velkochovů na zvěřinu nebo ekofarmy za snížení si standardu, že jo? Přitom to má své nepopiratelné ekologické přínosy. Jak se říká, že jo, i když je maso z ekofarmy třeba dražší, tak radši si dám hrníček medu, než kýbl hnoje, že jo? Tak hod nebudu jíst maso každý den, ale třeba obden, nebo 3x týdně jenom. A pokud by bylo k dispozici i u nás cenově přijatelné v uvozovkách maso, které nevyžaduje živočišnou produkci, čili in vitro, a chuťově by odpovídalo mým představám, tak vlastně není co řešit, že jo? Prakticky to je už jen otázka rozšíření, jo? Ta technologie už dávno existuje. Naopak si myslím, že je to způsob, jak si svůj standard ještě zvýšit, jo? Tedy více masa s menším dopadem. To, že to většině populace dnes přijde divné, není o nic víc mimo mísu, než například, jak vypadá naše balená voda petlahvých třeba pro staré Římany s vodovodem, že jo? A přesto to už dnes bereme jako normální. Snižování standardů, a teď to není namířeno proti nikomu, ale třeba z úst politiků či ekologů, beru prostě jako obyčejného strašáka typu nutnost utahování opasku, jehož účelem je buď vyvolání strachu z neznalosti, nebo udržení statusu quo. Problém není přímo samotný materialismus, problém je jeho současná neefektivita. Proč by třeba měl každý vlastnit auto, které do 5 let zreziví, nebo se v něm zabije, když lze vyrobit auto, které nereziví, zdravím hliník, nebo plasty případně, má životnost 10 let a případně je autonomní, ať už ho vlastníte nebo si ho půjčíte na vyžádání. Proč bychom měli vlastně vlastnit přístroj, který se do půl roku rozbije, když už 10 let umíme vyrábět trvalé stroje a přístroje? Narážím na armádu a vesmírný program. Proč v úzovkách vyrábět maso v prasáckých velkochovech a pěstovat něco na poli, když už máme dávno technologie na to dělat to mnohem lépe? A pokud jde o tu konkrétní složenku z UNICEFu z toho týdne, tak jsem na tom byl stejně. Jen u nás se vlastně použije na kompost. Já na UNICEF přispívám, jo, ale jenom když já chci a kolik chci. Jo. Nemám rád, když někdo posílá složenky. Další můj příspěvek byl 6.12. číslo 41. Reagoval jsem na ještě taky bychom se ale mohli hádat, co je a není přirozené. Byli jsme obdrženi inteligencí a schopností se efektivně učit a stavět na znalostech předků. Toto konkrétně by bylo, myslím, na další debatu. A já se jí nevyhýbám. Minimálně jsem to určitě hodněkrát už rozebral, nebo ještě rozebírat při čtení budu. A opravdu a nejspíš by byla dost mimo téma, alespoň co se týče velkochovu a veganství. Pokud bychom se drželi čistě slovíčkaření, pak prakticky nic v našem světě není moc přirozené. Je tu odkaz na CS Wikitinory přirozený. Ovšem, jak správně píšeš, naše inteligence je vlastně přirozená a tedy i všechno, co skrze ní vzejde. Musíme si ale uvědomit, že stejně jako naše morálka nestíhá vyvíjet se společně s technologickým pokrokem, ani naše těla se nestíhají adaptovat na náš měnící životní styl. Když pomineme pandu, které trvalo miliony let se přeorientovat na rostlinnou stravu, například u člověka si můžeme ukázat, že i když konzumujeme mléko již mnoho tisíciletí, stále má spousta lidí problémy vůbec strávit, natož zužitkovat, jo? Tím nepopírám, že mnozí už adaptování jsou. Je pro nás přirozené se na zimu teple oblékat a doma si zatopit. Přesto spoustě z nás ještě rostou pozůstatky srsti.
Otázka je, zda vůbec měli zmizit, třeba kvůli hormonům. Stavět na znalostech našich předků, ale také znamená se poučit a vyvíjet. Intenzivní velkochovy jsou relikt poválečného nedostatku a nedokonalé technologie. Dnes jsme přeci jen dál, takže bychom právě měli zapojit svou inteligenci a konečně začít inovovat. Kdybych měl citovat podobnou analogii, jsme ve třetím tisíciletí a pořád stavíme domy primitivně bušením kladiva do hřebíku. Stejně jako konzumaci ochuceného masa ve velké míře můžeme brát jen jako zastavení pokroku. Jo, bylo to užitečné v době ledové, opět tedy vlastně v době nedostatku jiné kvalitní potravy. Já třeba v dnešní době paradoxně pociťuji nedostatek v tom, že mi trh není schopen nabídnout dostupné kvalitní potraviny, protože maso je tvrdé nebo tlusté, většina sojových produktů v obchodech pro mě chuťově nepoživatelná a tak bychom mohli pokračovat dál. O čem bychom se ještě mohli hádat, by bylo právě ono efektivní se učení, protože když se rozhledneme po naší planetě, moc náznaků, že se tak děje, to bohužel není. Pokud by se všechno na světě, nebo pokud by všechno na světě bylo efektivní, asi bychom se tady vůbec o problému veganství nebo udržitelnosti masa nebavili. Nejspíš by ani neexistovalo toto fórum, protože by v takovém světě nebyla potřeba ani Brownies. Na to byla reakce zase uživatele, jo? Pokud je o ta města, jo? Už dnes se ekologická stránka bere v přistavě hodně v potaz a zněla. Souhlasím. Stavět by se mělo s ohledem na energetickou náročnost při užitku takové výstavby, plus samozřejmě i materiál a energie na výstavbu. Mně se líbí ku příkladu vize energeticky soběstačných domů se solárními kolektory a bateriemi. Dále reagovala na citaci, a pokud by bylo dispozici i u nás své přijatelné maso, tím myslím více masa s menším dopadem, abych to nečetl celý, tak reakce byla, pokud by v úzovkách vypěstované maso mělo nižší ekologickou stopu než maso z čuníka z velkochovu, ku příkladu, byl bych takové maso všemi deseti. Jinak ohledně plýtvání zdrojů v západní společnosti. Ano, je to patrné snad ve všech oblastech, třeba jen hloupý příklad. Když doma nevařím já, vždycky někdo uvaří o porci dvě více a nakonec se to nesní a vyhodí. To samé s pečivem a dalšími produkty. U nás v ČR to asi nebude tak patrné. Přeci jen na tom nejsme tak dobře jako dále na západě, ale plýtváme. Neříkám, že bychom měli poslat rohlíky, co se neprodají do 8 v Albertu letadlem halovým dětem do Nigérie, ale rozumím nakupování bychom snížili odbyt, to znamená nižší produkce a ušetřené zdroje planety. Je taky možné, že by se produkce nesnížila a jen se přesítil trh jinde. Ohledně udržitelnosti populace v Indii, v Číně a Africe vzhledem k zastaralé metodě pěstování a chování potravy, pokud by u nás byla kupříkladu třetina, nebo pokud by nás byla kupříkladu třetina, vystačili bychom si i s těmito metodami. Pokud populace poroste neudržitelně i nadále, nespasí nás ani pokrokové metody. Ale třeba se pletu, v tomto nejsem expert ani nevidím do budoucnosti. Dále byla reakce na, cituji, problém není samotný materialismus a tak dále, když už dávno máme technologie, to bude mnohem lépe. Budoucnost tomhle ohledu vypadá slibně. Fadím Tesle a Muskovi ohledně autonomních osobních a nákladních elektromobilů. Elektronické spotřebiče a další výrobky mne a mým známým sloužily vždy několik let a jediný důvod k výměně za nový byla jejich morální obsolence nebo zastaralost, což zase není takový problém například u vysavače nebo kávovaru. A poslední reakce byla na citát, musíme si ale uvědomit, že stejně jako se naše morálka nestíhá vyvíjet společně, blablabla, ani naše těla nestíhají se adaptovat na životní styl. Evoluce nemá šanci dostihnout náš technologický vývoj a změny životního stylu. Například si tělo stále ukládá přebytky energie, když máme potravu na dosah ruky 24 hodin denně 7 dní v týdnu. Pokud nezačneme sahat do své DNA, například CRI, SPR, tohle se jen tak nezmění. Ohledně morálky se tady vyjadřovat nebudu. Na závěr, ano. Metody učení jsou poněkud zastaralejší, ale to tady dozebírá jiné vlákno. Další uživatel reagoval 7.12. Tak tohle je zase extrém a posunul tam odkaz na X-Man i dnes. Míra žije v celou v přírodou, chodí po Praze nahý, bydlí v křoví. A další uživatel napsal, příroda je všechno, co je okolo nás. Každý člověk na planetě žije v celou v přírodou. A pak další uživatel napsal, uživateli, tak toto je můj vzor. Být nahý a hrabat se v konťákách, to byl vždycky můj sen. A reagoval na citaci jednoho uživatele, jinak ohledně plýtvání zdrojů v západní společnosti, blablabla, a jen se přesvědčil trh jinde. Už vidím, jak miliony lidí v našich krajích budou rozumně nakupovat.
Nemusím ti, doufám, říkat, jaká je u nás realita, kde lidi běžně koupí sračky, co ani nepotřebují jen proto, že to má nálepku sleva. Mnohem lepší je donutit společnosti a obchody, které plýtvají jídlem pomocí zákonů k jeho rozdávání, například charitám. Takové zákony existují ve Francii. Jsou tam již od začátku minulého roku a dá se říci, že i fungují, jež docela neefektivně. To však neřeší plýtvání na úrovni jednotlivců a domácností. Nicméně myslím si, že plýtvání na úrovni jednotlivců je fakt zanedbatelné. Nicméně, ať už si vymyslí proti plýtvání jídla cokoliv, vždycky to bude pouhou dočasnou záplatou, která léčí pouze projevy nemoci zvané kapitalismus, nikoliv její příčiny. No, tady bych jenom podotknul, že vlastně státní zásahy pouze supují neschopnost spotřebitelů si to řešit sami. Jo? A právě, že to plýtvání na úrovni jednotlivců je ten největší problém, protože my jednotlivci svými penězi vlastně podporujeme i ty větší firmy, které potom v pozovkách plýtvají za nás. Jo? Já jsem potom napsal 7.12. reakce na jednoho uživatele, ten odkaz, jak chodil na hej. Ano, pro nás je to extrém. Na druhou stranu, pokud tím neobtěžuje své okolí, je to vlastně čistě jeho volba, nebo svoboda volby, zvlášť pokud se cítí šťastnější. Já si třeba přeji život v technologické civilizaci, protože ta je pro udržitelnost nutná. Jak například navrat přírodě zabrání třeba dopadu asteroidu, že jo? Nicméně to neznamená, že se musíme smířit s tím, jak momentálně funguje. Pokud jde ale o ekologickou stopu, tak mě tyto lidé vlastně bez debaty porážejí na plné čáře. Protože ale nesoutěžíme o to, kdo je lepší, vůbec mi to nevadí. Brano i čistě ze sobeckého pohledu bych měl být ještě za takové lidi vlastně vděčný, jo, a na jim nadávat nebo se jim posmívat, protože tím víc vlastně zbyde pro mne, jo, a tedy logicky se do nich netřeba navážet, protože by to mohlo další takové od pro mého stylu života odradit, jo. Odpověď druhému uživateli, jo. Mé odpovědi jsou vlastně dané mými momentálními znalostmi, takže pokud tě někdo dokáže opravit nebo vyvrátit, budu jen rád, abych nešířil úplné dezinformace. Soběstačné domy jsou vlastně i můj sen. Nejen ve výrobě energie, ale například i v potravinách a vodě. Pokud se to nemusí vyrábět jinde, ušetříme logický zdroj za přepravu, čili vlastně zamezíme plýtvání. Ostatně čistě po finanční stránce je to rovněž jasná volba, že jo? Dnes již nejsou cenově nedostupné ani tak ty panely, jako spíše ty baterie. Byť jsou již alternativy, které je mohou nahradit, jo? Třeba akumulace energie do vody, do natahovacích strojků, například v době, kdy je energie budou motory tlačit vzhůru nějaké závaží, jo? Které pak svým pádem bude skrze nějaký alternátor vyrábět proud v době nedostatku, elektrolýza a tak podobně, jo? Gravitační úložiště a tak dále. Ať jsem v rámci tématu, zrovna pro ono vaření platí, že i když někdo může vařit dvojnásobné porce, tak je bude vařit, ať už si vaříš nebo nevaříš ty. Tedy vlastně bez ohledu na ostatní, prostě svým chováním snižuješ poptávku, byť minimálně, a tedy snižuješ plýtvání. S trochou sarkazmu si můžeme představit situaci, kdyby 10% zbývajících spotřebitelů muselo uvařit a sníst potraviny, které by nespotřebovalo o nich již uvědomělých 90%. A nabízí se otázka, do jaké míry je plýtvání ostatních ovlivněno vzorem. Tedy vlastně většina společnosti to tak dělá, tak proč bych to nedělal taky, že jo? Mimochodem uvádíš skvělý příklad toho, jak je naše společnost postavená na hlavu. Jo, cituji. Ale rozumným nakupováním bychom snížili odbyt, to znamená nižší produkce a ušetřené zdroje planety. Je taky možné, že by se produkce nesnížila a se přesytil trh jinde. Konec citace. Pokud se spotřebitelé začnou chovat udržitelně, tak to ne třeba globálně nebo dlouhodobě, ale způsobí to deformaci trhu. Přebytek z výroby, tedy na nasycení, sníží ceny, čímž zlikviduje některé výrobce, ty začnou propouštět a tady lidé sami o sobě způsobí neudržitelnost společnosti, protože vlastně klesne výroba a tedy zajišťování jejich potřeb. Jo? Nedostatek pak vlastně zvedne ceny, tím pádem možnost udržitelnosti výroby, aby spousta nezaměstnaných si dané výrobky nebude moci dovolit, takže vlastně dojde k jejich zaměstnání, výroba se rozjede naplno a začne se zase plýtvat jen, aby bylo možné vyrábět a zaměstnávat lidi. Jo, to je vlastně problém ekonomiky, která je postavená na lidské práci. Jo, protože kdybyste měli ekonomiku založenou na robotické práci, tak robotům je jedno, že nemají peníze na nakupování, ty budou prostě vyrábět, dokud budou mít energii na svůj provoz. Takže vlastně nemůžeme šetřit a přesto vlastně se může vyrábět levně, protože masová výroba vyrábí levně,
A je jedno, jestli se vyrobí miliarda věcí nebo milion, protože robotům je to prostě fuk, že jo. Jím je jedno, kolik toho vyrobí. Oni nepotřebují jachtu nebo něco jiného, prostě, že jo. Oni dělají prostě pro lidi, ne pro sebe. Úplně komunisti to jsou vlastně. Dovolil bych si ještě poopravit větu o neudržitelnosti v Číně, Indii. Tady se jedná o neudržitelnost lidstva. V globalizovaném světě vše souvisí se vším. I kdybychom zanedbali ekologické dopady, stačí se podívat na řetězec závislostí, například obchodování. Která země dnes není závislá na jiných zemích? Vlastně tu máme vlastně centralizovaný trh. Jo? Kolaps jedné země může způsobit dominový efekt. Pokud jedna země přestane vyvážet ropu, přestanou země na ní závislé vyrábět a vyvážet elektroniku třeba, auta či jídlo. A to se dotkne dalších zemí, které jsou na importu třeba závislé. Ono růst populace není až tak hrozný z globálního hlediska, že jo? Pro udržitelnost a rozmanitost druhu je naopak žádoucí, aby nás nebylo jen 7 miliard, ale třeba 100 miliard, ale to hlavně na více planetách. Moderní metody pěstování rostlin slibují ušetření až 95% vody a nevyužívání žádné půdy, tím myslím akvaponii a hydroponii. Pokud bychom to přepočetli na populaci, tak když dnešní zastaralé zemědělství uživí, dejme tomu, 7 miliard lidí, tak 100% zavedení nových metod by rázem uživilo 100 × 100−95 × 7, což dává 140 miliard lidí. A protože živočišná v fuzovkách výroba je závislá na rostlinách rovněž, znamenalo by to vlastně i její rozkvět, i kdybychom zůstali jen u primitivního neefektivního řetězce rostliny, krmení zvířat, maso, neefektivní je proto, protože dnes spotřebujete až 10x více energie na vstupu, než kolik ho získáte na výstupu, že jo? Protože kráva, než jde na porážku, tak vlastně žije, dýchá, prdí, kadí, že jo? Chodí, myslí, že jo? Přežvíkuje a na to všechno potřebuje energii, že jo? Která se vlastně ztratí tím, že vydechuje oxid uhličitý. Nebo bráno opačně zase. Uvolněním polí pro nové metody rostlinné výroby bychom získali právě pastviny pro zvířata nebo pro prostornější velkochovy. Zase by bylo více prostoru a lepší životní podmínky pro každého jedince. Technologicky ani nic nebrání postavit třeba stopatrovou budovu, kde by v každém patře bylo 10 krav, jo? Jakkoliv je to z hlediska ekonomiky zdrojů neefektivní, že jo? Stále bude platit, že maso, které vyroste v laboratoři, bude efektivněji získatelné než současnými zastaralými metodami. A představte si takovou v fotovkách masnu, co má plochu 100x100 metrů a 100 pater, jo? To už je habaděj plochy pro pár buněk, které nevyprodukují žádné výkaly, nemusí se hýbat a neprdí u toho. Taková jedna budova by pokryla spotřebu ohromného množství lidí a přitom by zabrala jen nepatrně prostoru, hledě na zdroje, jo? Svou výškou a plochou pláště by mohla stanula patřma sluneční záření, které by vlastně ani nepotřebovala ženou energetickou síť, jo, tepelné elektrárny, které zabírají další půdu, jo, těžba uhlí si žádá infrastrukturu, spotřebování dalších zdrojů, jen na jeho přepravu a tak dále. Navíc takovou budovu můžete postavit v centru Prahy. Jo. Zkuste tam postavit prasečák nebo kravín. Lidé si myslí, že na planetě není dost zdrojů. A tak beru jako samozřejmé, že s ostatními lidmi o zdroje musí soupeřit, aby přežili nebo aby se měli lépe. A končí to u krádeží majetku a peněz. Vtip je v tom, že ono soupeřený a neb konkurence se praktikuje už minimálně 100 let, pokud jde o moderní ekonomiku. Takže jaké opodstatnění má strašení planeta nemá dost zdrojů na uživení všech lidí, když se populace vlastně po milionech zvyšuje? Kde je vlastně ten nedostatek zdrojů, když vlastně nás je 7 miliard a před 100 lety nás byly 2? Co se ale stane, pokud se nějaký zdroj stane přebytkovým? Způsobuje to plýtvání nebo naopak jeho racionální využívání? Lidem třeba nikdo nebrání přístupu ke vzduchu a dýchat tedy můžete dle svých potřeb. Vidíte snad ale někoho, že by zuřivě dýchal jen proto, aby daný vzduch spotřeboval? Dnes máte možnost si zaplatit v uzovkách neomezené tarify. Vidíte snad někoho, že by zuřivě volal jen proto, aby všechno, co může spotřebovat, opravdu spotřeboval? Co se ale stane, když nabídnete nedostatkové zboží? Například tarif, kde se musíte každou minutu platit. Není racionální, že v momentě, kdy budete chtít volat a nebudete mít peníze a už vyčerpaný kredit, budete často cestou nejmenšího odporu a jednoduše peníze ukradnete, abyste si mohli zaplatit údajně omezený zdroj?
V tomto případě je to navíc virtuální komodita, která se dá namnožit nasvakáním pár čísel do počítače. Co vlastně přináší větší blahobyt lidstvu? Neomezený zdroj, který vlastně s nesní virtualizací není žádný problém, nebo umělé omezování hovorů a nutnosti si je platit? Protože pak člověka vlastně to omezuje v jeho vlastně činnosti. Kde by vlastně dneska byla ekonomika a firmy, kdyby vlastně museli platit třeba za internet a hovory to samé, co museli třeba před 10 lety? Jak to souvisí vlastně s pocitem lidí, že musí nutně podporovat velkochovy, aby si zajistili svůj údajný dnešní blahobyt a odmítají jejich náhradu, protože se domnívají, že to jinak prostě nejde a je to nutné, nezměnitelné? Já myslím, že dost. To, že vyšší cena snižuje plýtvání, jak vidíme, není nutně pravda. Jen zvyšuje míru umělého nedostatku a kde je nedostatek, je většinou násilí a tedy vlastně nestabilita společnosti. A nestabilní společnost není udržitelná. Myslíte, že třeba odbíhám od tématu k ekonomice? Já bych řekl, že nutně ne. Zajištění potravin jde vlastně skrze trh, který je vystavěn na výrobě a spotřebě, generování zisku. Zisk se generuje co nejvyššími příjmy při co nejmenších nákladech. Kam to vede, si asi můžete domyslet dneska sami. Aby mohl být generován zisk, musí se vyrábět. A aby se mohl vyrábět, musí se spotřebovávat. A to čím dál tím víc, kdyby to nikdo nepotřeboval. Protože co by se stalo, kdyby plásnu dneska celá ekonomika vyrobila ledničky pračky počítače tak, aby vydržely 10 let, všichni by si je koupili a pak by se výroba zastavila. No logicky by lidi přišli o práci, že jo? Jenže jak by si potom ty lidi koupili třeba potraviny, když by neměli peníze? To je panečku, že jo? Efektivita ekonomiky. Je to dnešní paradox, je to postavený na hlavu. Neefektivní výroba navíc ale znamená plýtvání zdroji. Vždy bude ekonomičtější a ekologičtější, když se třeba pro 7 miliard lidí vyrobí 7 miliard vysavačů, co vydrží plásnu 50 let, i za cenu občasné výměny motoru nebo bravného krytu, pokud tomu logicky budou navržený, že jo, než vyrábět pro 500 milionů lidí každé 2 roky vysavač nový, protože schořil motor, nebo se změnila móda a nejde ho opravit. Protože i tak spotřebujete těch zdrojů mnohem víc. Co tady vlastně brání efektivitě výroby? Cena. Ergo dneska peníze. Vyrábí se nekvalitní spotřebiče jen proto, aby si jejich chudší lidé mohli vůbec koupit. Pokud jsou peníze neefektivní způsob, jak přistupovat ke zdrojům, v rámci optimalizace udržitelnosti by měly být zrušeny, alespoň v té dnešní podobě. Ostatně, ať jsem v témě, není to tak dávno, co se zde argumentovalo, že lidé by si kvalitní maso z ekovolných chovů koupili, kdyby na něj měli. Jinými slovy, pokud by lidé nepotřebovali poměřovat cenou, co si mohou a nemohou dovolit, není zde technologická překážka pro ocenění nekvalitních velkochovů. Bavíme se tady o factory farming, jo? Nikoliv o velkochovu typu 1 milion krav na pastvinách o velikosti České republiky. Cena je jediný důvod, proč vlastně něco vyrobit v horší kvalitě, než umožní technologie. Moderní metody výroby potravin jsou mnohem efektivnější než ty dnešní, ale poměřováno dnešním pohledem stojí vlastně víc peněz. A to lidi jsou vlastně nepoužitelné, byť jsou udržitelné a tedy efektivní, ekologické a navíc zvyšují lidem standard. Protože jejich zavedením by se vytvořil nadbytek a tedy paradoxně pokles cen limitně až k nule, tudíž vlastně dneska zhroucení sektoru zajišťujícího jídlo, protože by logicky, že jo, jim klesly příjmy. A kdo by to dělal, že jo, zadarmo? Což je argumentace pro zaměstnanost, že jo, že by lidi zadarmo nic nedělali, že jo. Přitom vlastně paradoxně máte dneska lidi, kteří jdou a zaplatí peníze za to, aby mohli pracovat na ekologické farmě, být třeba jenom 14 dnů. Mimochodem, volné půdy, tím myslím třeba louky, je i včera dostatek pro miliony krav i s dnešním zemědělstvím. A spousta z nich se třeba u nás pase venku i teď v prosinci. Kromě toho se přímo nabízí pouště a polopouště, co jsou velké plochy čekající na osázení. Jsou třeba rostliny, které parazitují na pískomilných rostlinách na plážích. Takže máme problémy je tam odtud dostávat. Technologicky není problém zavést do Sahary vodu a zajistit zde lesy, si který pak uděláme pastviny nebo stavní materiál. Stále je vlastně ekologičtější pálit dřevo než uhlí nebo ropu, protože z něj zůstává uhlík jako hnojivo, protože lesy ten uvolněný CO2 zase při růstu spotřebují, že jo? Pokud jde o morálku, tak jen vlastně okrajově. Mnozí neřeší její etickou stránku, ale převádějí na udržitelnost. Například jsem slyšel příklad o otroctví. Nemá cenu řešit, zda je morální nebo nikoliv, protože definice morálky se v průběhu dějin mění.
ale očividně nebylo společensky udržitelné a tak musela ustoupit. A mírně mimo téma, ale souvisí to s plýtváním, životnost spotřebičů je sporná. Nevím, zda se spokojit s tím, že vydrží několik let. Nejde ani tak třeba o elektroniku, která logicky zastarává s pokrokem, ale i zde se nabízí možnost modulárního řešení. Pokud třeba v televizi zastará procesor, vyměnil by se procesor, nikoliv obrazovka. Jo, například třeba dnešní update, když přijde třeba nový kodek, že jo, komprese. To dnes naráží třeba na nekompatibilitu výrobců, jo, což je konkurence, a neefektivní výrobu. Ta neumožňuje modulaci, což vlastně nutí lidi k cyklické spotřebě. Musí si koupit novou televizi nebo mít set-top box, pokud chtějí například přijímat novou normu. Z toho vyplývá, že dnešní forma konkurence a cyklická spotřeba je proti efektivitě a udržitelnosti. Měl jsem na mysli spíš třeba levné sekačky nebo akumulátorové nářadí. Je na to záruka 2 roky, ale třeba po měsících se ulomí plastová žací hlava a je nutné ji vyměnit. To je plýtvání zdroji. Namítněte, že si můžu koupit dražší model, který bude celokovový. Ale jaký má pak smysl tady vyrábět podřadnou plastovou verzi? Pokud jen kvůli možnosti třídního rozdělení na chudé a bohaté, pak z toho zase vyplývá jen jedno. Monetární tržní systém v současné podobě, neříkám obecně, je proti efektivitě a udržitelnosti a ještě vytváří dělení společnosti, co zvyšuje sociální tlaky a nestabilitu. A k těm uvedeným příkladům. Pokud kávovar nebo vysovač již vyšel z módy, a co to vlastně znamená, že jo? Je to znemožnění jeho funkce? Nebo je to pocit, že již nesplňují diktát společnosti pro to, co zrovna frčí a jsem tedy nucen zboží vyměnit? Proč není pak možné vyměnit třeba jen kryt a tedy ušetřit zdroje za výrobu nového celého spotřebiče a zároveň ušetřit zdroje a vlastně i peníze vložené do recyklace starého? A to též platí prakticky pro potraviny. Je technicky nemožné nebo problematické vyrobit lepší potraviny, včetně masa? Není. Existují lepší potraviny a horší potraviny. Tak proč se vůbec vyrábějí horší? A ještě spíš větší otázka je, proč to někdo kupuje? Proč někdo dobrovolně žere podřadnou kvalitu? Souhlasím, že posílat nespotřebované potraviny hladovým lidem na druhém konci světa je neefektivní. Je to navíc je ekologičtější a i ekonomičtější dané potraviny vyrobit v místě, a ty například zkompostovat, jo, když už byly vyrobeny. No totiž ekonomika není jen o penězích a cenách, odkaz na Českou Wikipedii o heslo ekonomika. Navíc, pokud my budeme investovat ty zdroje, které bychom vyplýtvali tady, do ekonomiky třeba Africe, aby si tam sami vyráběli potraviny, tak to navíc zvedne i jejich bohatství, protože ty lidi dostanou zaměstnanost a třeba i lepší technologii, že jo. Nebudou na nás potom závislí. Zrovna ten UNICEF je příklad, který se hodí. Já třeba posílám jistý malý obnos na léky, protože jejich výrobu považuji za současného stavu poznání ještě za relativně efektivní. A má smysl, jo? A stejná částka nebo zdroje pomůže mnohem více lidem, než podobě potravin. Nechci podporovat něco, o čem si myslím, že je v současné době neefektivní. Tím myslím to jídlo. Navíc, sám jsem se rozhodl pomáhat a zvolil jsem si metodu. Zastanovu složenku beru už ale jako nátlak a tady narušený mez svobody volby. Byť samozřejmě chápu, mají na to oni právo, že jo? Mě to omezuje jenom v tom, že si to přečtu a případně vyhodím. Charita je vlastně protichůdná a neefektivní. Posílat potraviny někam je nesmysl. Mnohem lepší by bylo stabilizovat politickou situaci v regionu a vybudovat tam farmy a tak dále v místě nedostatku. A problém udržitelnosti a charity se vlastně netýká jen jídla. V současné době se dělají vánoční sbírky pro děti z dětských domovů. Víte, proč se nebudou účastnit? Protože před nedávnou dobou stát nařídil likvidaci velkého množství bot a dokonce i stavnic Lega. Důvod? Padělání značky. Je tu odkaz na tnnova.cz. Celníci zadrželi falešné Lego z Číny, místo u dětí skončí v Lisu. Přispěním dětem na Vánoce bych vlastně jen zakryl nefunkčnost dnešního systému. Byl bych navíc nucen snížit si svůj standard, pro který se systém tváří jako garant, aby naoko vypadal jako systém jako plně funkční, což mu umožní plýtvat dál. Protože nedostatek, který systém způsobil, zakrývají jeho uživatelé charitou, čímž vlastně schvalují vytváření tohoto nedostatku. Pokud si stát může dovolit nižší zdroje planety ve spalovnách a drtičkách, zřejmě jich má dost a není tedy žádný důvod mu přispívat, aby dělal především to, co má, tedy se staral o lidi. Pokud chtějí mít děti hračky, ať se sami
Vedení domovů anebo společnost jako celek zasadí o to, aby se falšované zboží neničilo, ale dostalo potřebným. Jediný důvod, proč se tak nestalo, je konkurenční boj. Firma upřednostňuje svůj zisk před blahobytem lidí a stát jí jde na ruku. Raději nedají dětem nic, než že by riskovali, že kvůli rozdání věcí si nikdo nekoupí od nich a nedají dětem ze svého. A spotřebitelé jsou tak blbí, že to vlastně podporují. Kdyby firmy dali jasně najevo, že tohoto chování nebudou tolerovat a přestanou od ní nakupovat, tak ona by si rychle rozmyslela, jestli to chování radši začne přehlížet, nebo aby neklesaly zisky. Co z toho vlastně ale vyplývá? Že opět dnešní podoba konkurence je nepřítel efektivity, udržitelného rozvoje a způsobuje plýtvání. A chovat se eticky a přispívat na nějakou charitu v současném modelu je tím pádem prakticky v rozporu s ekologickým udržitelným rozvojem. Domnívám se tedy, že dokud budu v oběhu dnešní peníze nebo v její dnešní formě a bude existovat opět dnešní forma trhu s omezeným přístupem a dnešní hlavně myšlení uživatelů a spotřebitelů, nebude možné nikdy zavést 100% ekologické, ekonomické a udržitelné procesy. Čili vlastně půjdeme do háje. Protože jakmile je na něčem cenovka, už se neptáme, jak to vyrobit toto co nejlépe, ale jak to vyrobit, aby se to dalo ještě cílové skupině prodat, čili vlastně co nejvíce lidem.